nad tím, jak naše děti jsou krásné, tak na svého majitele. Takže 85 tančení absolventů a dekorování šerpami. Nejsi máše, něco snad chápu. Když to skončit má, vždyť už lásko, svý barvy máš, tak proč padaly měny se v soci? Lásko, na co je váš, perly ve vlasy má. Kdo mi tě vzal, komu zvěla, tělo i duši, lásko, na co je váš, když to skončit má. Koukáte, co? Jsou hezcí. V průběhu stavu je dekorování šerpami jsou nejen oslavou, ale symbolem přechodu k nové životní etapě. Šerpy, které dnes za uplynulé roky dokázali a zvládli. Nyní předávám slovo třídním učitelkám. Chtěla bych několik slov k mé třídě, k mé milé třídě a nebojím se říct nejmilejší třídě 9. A. A jsem strašně ráda, že tu teď společně stojíme, už skoro na konci školního roku. A já vám budu moct předat tady ty nádherné šerpy, které jste si vybrali jako absolventům základní školy. A byli jste takový maličkatí, a byli jste takový živelní, měli jste jiskru, minimálně to, že jste teď všichni větší než já, ale ta jiskra ve vás zůstala a já vám moc přeju, aby vám zůstala pod... Tak já mám svou poslední třídu. Toto je moje třída 9. B. Jsou to moje děti, moje děcka. Jednou, když jsme byli... Moje děti? Takže dnešek patří vám, tak si to krásně užijte. Thank you.
úspěšným absolventem je také Martin Výkruta. Pro ty z vás v zadní řadě. Paní učitelka dostala obálku. A je dojatá. Paní asistence. Vážená paní učitelko.